Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, zkrachovalí havlofilové, no dnes mám pro vás takovou věc, přišlo to opravdu před chvílí, sám se s tím ještě nějak potýkám, ani jsem ten e-mail neotevřel, prostě vypadá to, že tady je reakce na můj vzkaz Amerika první, Česká republika vždy 68. Vypadá to, podle toho e-mailu to vypadá, že je to přímo snad odpověď nebo nějaká reakce z Bílého domu, no jestli to psal sám pan prezident Trump, to já samozřejmě nevím, to si netroufám říci, ale říkal jsem si, že to otevřu, tak říkajíc v přímém přenosu, bych se s vámi podělil o ten zážitek, tak pojďte, podíváme se na to spolu, já vám přečtu, co tam je. Je to anglicky? No to nevadí, já se to pokusím rovnou překládat. Drahá Kvído, ty mě jsi velmi inspiroval svou úvahou o potřeba odpornosti. Já otevřel nový pavilon v Bílém domě, kam já umístil pavouk, žába a guinejské prase. Tato monstra dají kontrast pro má překrásná duše. Taky dík za tvou nabídku prezidenta Zeman. Já ho chci. Hodně moc. Kolik to stojí? Je to na trhu? No tak, drahý pane prezidente Trumpe, na trhu to určitě je, ale kolik to stojí, to já nevím. Cenu to já vám neřeknu. Ale zkuste se zeptat svého přítele Vladimíra, ten to určitě bude vědět. Tak jo, tak pozdravujte doma. Bye bye. Auf Wiedersehen. Čau.